Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a vítejte zpátky u hry Greedfall, kde se ke mně připojujete v momentě, kdy pátráme po našem ztraceném bratranci Konstanciovi. Kroky nás zavedly sem do téhle z té odlehlé pevnosti uprostřed hor Magasfáru v údolí velké bitvy. Přirozeně zjistili jsme pár zajímavých informací a vyvrátili jsme jisté konspirační teorie, nebo respektive domnívám se, že jsme vyvrátili jisté konspirační teorie, jež vedly k tomu, že případným únoscem našeho bratrance by měl být Karastach, jenž je jeden z léčitelů, které jsme přivolali, nebo respektive které jsme byli schopni získat na naší stranu a který přislíbil, že se postará minimálně o zmírnění Malichoru, jež se usídl v Konstanciových žilách. Přirozeně se jedná o původního obyvatele, tudíž důvěra není veliká. Vážení přátelé, pro nás teď je primární pokračovat po linii hlavního úkolu a máme si promluvit s Darrenem. My už jsme tady v téhle lokalitě byli a jedná se v podstatě o lokalitu tady tohle z toho bývalého hradu, jakési zříceniny, když jsme tady zachraňovali jisté učence, kteří zde byli zajati a drženi právě původními obyvateli z místního kmenu. Přesně si nepamatuju jejich název. Samozřejmě, každopádně, Darren sídlí tady v těchto těch dveřích, nebo respektive předpokládám, že tady bude mít nějakou komůrku nebo bůh ví, co tady bude mít. Pojďme se za ním podívat a pokusme se tedy zjistit, kam Konstancius měl vyrazit. Popravdě, tohle to zmizení je dost mysteriózní a je zde mnoho neznámých a tyto neznámé pramení i z použití magie, pramení z toho, že v podstatě na jednotky, které doprovázely Konstancia, zaútočila divoká zvířata. No, uvidíme, o co tady go a kdo v tom v podstatě má prsty. Takže vážení přátelé, můžeme vyrazit na cestu. Při našich cestách se přirozeně dostáváme do míst, která jsme ještě nenavštívili a jedno z nich leží, vážení přátelé, přímo před námi. Nevím úplně, co je to za místo, ale když se podíváme tady na tu mapu, je to uprostřed jakéhosi skalnatého údolí. A myslím si, že by rozhodně stálo za to, abychom tohle místo objevili. Jedno je tady a druhý je hned přímo, řekněme, severozápadní tímhle s tím směrem. Pojďme tady pomalinku prozkoumat, o co se tady jedná. Samozřejmě tady máme nějaký bobule, který můžeme sebrat. Přirozeně neřeknu ne. Řekl bych, že to bude tábor, už to vidím, bude to tábor. Výborná práce, tamhle vidím lišku. Myslím si, že nesejmu ani jednu, že ne. Sejmu lišku? Dobře, sejmul jsem lišku, OK, fajn. Sejmul jsem lišku, loot. A je z toho jenom ledr, výborně. Nevím, jestli tady tenhle ten ledr se používá k tomu. Další liška? Ne, dobře, další lišku jsem nesejmul, sejmu jí. Byl tam někde, v minulosti tady byl quest, kdy jsem měl lovit lišky, ale bohužel nevypadá to, že by se mi to úplně dařilo splnit. Každopádně je to tak minimální side quest, že se tomu úplně věnovat nebudu, ale přirozeně, když nějakou lišku potkám, proč zatraceně jí nezabít, když z toho je quest. Chudinky lišky, no, bohužel taková je doba. Pine Resin, rozhodně, tohle to si taky vezmeme, minimálně to budeme moci prodat, lutnutá bednička a pojďme si založit další tábor, který se nachází tady v téhle té oblasti. Tamhle už stoupá dým, je možný, že nás přepadnou nějaký zvířata, tak už to bejvá, vylez nahoru, Lady Desardet. Tak, přirozeně. Další tábor leží přímo před náma, skvělá práce, OK, setup camp, rozhodně ano, rozhodně ano. Nikdy neříkat ne. Tak, tohle to bychom měli, máme něco, co bychom si mohli vyrobit. Myslím si, že aspoň drobná munice. OK, kolik jí můžeme vyrobit? Aspoň dvě. Výborně, výborně, výborně. Aspoň dvě munice, skvělá práce. A myslím si, že bychom měli mít minimálně kolem 10, možná o trošku víc. Nebudeme se tady zdržovat po dobu více než nutnou, která právě pominula a pojďme pokračovat směrem, ano. Tady musíme proběhnout, řekl bych, že je to voda, rozhodně ano, jsou to vodní doky, můžeme přidat trošičku do kroku, tak. Hot springs, horké prameny, jedná se o horké prameny, oh wow. A v horkých pramenech něco dlí. A moment, vypadá to, že tady budeme mít drobný boss fight. Fajn, ale rozhodně teda v tom případě chci přepnout query a máme tady nějaký coating, fajn.
Dobře, počkáme, než klesne armor. Uhnout. Oh, ta babizna po mně skočila, právě po mně ta babizna skočila, dobře, fajn, rychle se přiblížit, uhnout se trošičku stranou, nenechat se jen tak zlákat, Siora trošičku dostává, každopádně Siora je náš main healer, uhnout se, dobře, vystřelit, oh, munice je strašně moc, do prdele, to jsem to trošičku přehnal, trošičku jsem se ukliknul s mým odhadem, kolik tý munice máme munice skutečně hodně, myslím si, že ale to zvládáme zatím, aniž bychom museli střílet, dobře, fajn. Ukažme tady tomuhle tomu tvorovi sílu palných zbraní. Oh, nebylo to nic moc teda fenomenálního. Dobře, další výstřel. Pojďme se přiblížit, seknout. Uhnout. Ano, připravovala se k útoku. Fajn, tohle to ale není nikterak úplně nebezpečný. Myslím si, že naše levely nám dávají značnou výhodu a Siora healuje. Vážení přátelé, tohle to vypadá velice, velice dobře. Když si vezmu naše začátky, jak jsme začínali tady s tímhle s tím bojem. Pozor, uhnout se tomuhle tomu škodlivému smradlavému mraku. Fajn, nemám rád damage, který získáváme díky poisonu, protože ten je velice nebezpečný. Uhnout, výstřel a je to tam. Zásah a kozatka z bažin padá. Je to další kozatka z bažin. Dobře, skvělá práce. Co máš u sebe, holka? 3x obsidian. OK. Crafting materiál, výborně, ale rozhodně jsme tady spíš a mnohem spíše kvůli tomuhle z tomu, co tady nalezneme. OK. Coin Guard soldierský. Skvělá práce. Klíč stráže Coin Guardu. Zatraceně, dobře. Pojďme se okamžitě podívat na to, co jsme to lootnuli. Takže, tady máme vybavení. Byly to rukavice, že ano, byly to rukavice. Fajn. Víte co? Magic Resistance bude samozřejmě nahoru, armor je trošičku horší, ale kvalita je o trošku lepší. Já si vezmu zlatý rukavice, rozhodně chci zlatý rukavice, skvěle. A co pak to tady máme a přirozeně tohle si vzít nemůžem, protože endurance, ano. To mě vůbec nepřekvapuje. Máme konečně nějaký zlatý loot, yes. Tak jo, podívat se na mapu, kam máme jít a je to tamhle doleva, takže tady vyběhneme z těchhle z těch pramenů. Když už jsme tady všechno vykradli, a mrtvolu tam necháme rozpustit a necháme jí zvířatům. A pozor, jsou tady tyhle ty kozorožci, kteří se tváří přátelsky, ale zas tak přátelští nejsou. V momentě, kdyby se mi podařilo se k němu přiblížit nepozorovaně, budu schopnej mu dát čistě teoreticky. Vidí mě. Dobře, stealth attack! Bůh, je to tam, aspoň jedno jsme dostali. Fajn, tank, Kurte, běž dopředu, Kurte. A Kurt má fenomenální damage. Uhnout! Skvěle, něco mě trefilo. Myslím si, že tady tohle byl ten jeho kozoroží útok, ale můžu zautočit zezadu, což přirozeně nečeká si ho robraňce. Wow. Nebylo to tak náročné, jak to teda původně vypadalo, dobře, výborně, Beast Essence, nějaký kůže, Bezoar, ano, Bezoar bude určitě crafting materiál, dobře, bude trošičku Bile and Leather, skvěle. Bezoar rozhodně neříkat ne, Bezoaru tamhle se pase jelen, toho zabíjet nebudeme, možná u sebe bude mít něco zajímavého, ale ne, zabíjet ho rozhodně nebudeme. Tady něco roste, dá se tohle z toho sebrat, tohle z ta chytička? Je to možný? Ne, není to looting, není to nic. Každopádně, rozhodně nezapomínejte lootovat tady tyhle ty věci v momentě, kdy právě máte fokus na střelný zbraně, jako to mám udělaný třeba já, tak je potřeba Pine Resin, je potřeba ten Hufangus nebo něco takového, jak se to jmenuje, a to je právě tady tyhle ty různý biologický materiál. Wow, já tamhle vidím opět zase něco, co vypadá... Moment. To vypadá na Los Banditos, ale co pak to tu máme? Je to písemnost? Ano, samozřejmě je to písemnost. Je to stránka vytržená z žurnálu profesora Serafedina. Je to fascinující. Tenhle ten strážce skutečně napodobuje bažinu. Právě jsem dělal inventarizaci našich zbývajících zásob, když mé nozdry, když mých nozder udeřil úplně strašlivý smrad. Přímo vedle mě se objevil nazelenalý oblak. Okamžitě jsem začal utíkat, ale někteří z mužů, kteří byli blíže a nadechli se tohle z toho plynu, skolabovali. Tenhle ten mrak musí být, řekněme, jedovatý a obávám se,
že jediná cesta, jak tomu uniknout, je nikdy nezůstat na jednom místě moc dlouho, anebo si vzít nějaké samozřejmě protilátky, abychom zabránili nějakým těm příčinám, které to způsobuje. Výborně, tak tohle to jsme pochopili už řekněme tak nějak z principu. V podstatě nelezte do smradlavého mraku, právě jsem viděl, právě vidím tamhle mučit chlapa. Dobře, je to přítel nebo nepřítel? Každopádně má... Oh, wow, kámo, kolik si toho vypil. Příteli, kolik si toho vypil? Tohle to není vůbec jako dobrá věc, ale to bych řekl, že budeš mít dost problémy se zdravím, pokud močíš takhle hrozně moc. Oh, a všechny tyhle ty věci si vezmu. Všechny tyhle ty věci se mi hrozně, hrozně líbí. A evidentně tohle to nejsou přátelé. Fajn, už nás viděj. Dobře, nemá smysl se plížit, nemá smysl se plížit. Tady jdeme do boje. Ty hajzle, jeden, ty si do mě kopnul. Skvěle, dobře. Seknout, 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 seknout. Oh, fenomenální útok a kill the group of bandits. Myslím si, že to byl dost možná jeden z místních úkolů, který jsem si někde nabral. A rozhodně se to počítá. Skvěle, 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 skvěle. Fajn, je tady něco, co bych mohl. Dobře, můžu sebrat tohle z toho, ale já jsem myslel bedničku. Žádná bednička v táboře banditu se ne. Bednička se v táboře banditu nenachází. Přirozeně, oh, tamhle se nachází nějaká bednička, něco tamhle svítí. Pojďme se na to podívat, co pak to tady máme. A samozřejmě je to hlídaný nějakým dalším zvířetem. To by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby tady nás něco vybavlo. Vybavlo, ne, nevybavlo nic. Sladký mince, skvěle, nějaká munice, výborně. A tím pádem tuhle tu část světa máme plně prozkoumanou. OK, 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 oh, moment. Skill altar, moment, kde ho máme, skill altar. Ten by měl být někde tady v těchhle z těch místech a tamhle dost možná, moment, ne. Tady, víc tady, takže ten skill altar bude... Oh, ano, už ho vidím. Tady na úbočí, nebo respektive tady pod touhle s tou skálou schovaný. Wow. A skill altar, který jsme ještě neobjevili. Skvělá práce, já miluju skill altars. Oltáře, který nám dají jeden skill point, rozhodně díky. A ten jsme si právě vydělali, máme ho, takže do čeho můžeme investovat. Samozřejmě my tady pokračujeme v tomhle tom face-to-face fight buildu. Takže jo... Okamžitě to dáme tohle z toho a samozřejmě kop způsobuje mnohem větší unbalance, výborně, to se může hodit v momentě, až nám dojdou veškeré střelivo, tak samozřejmě nezůstává nám nic jiného, než bojovat tváří v tvář nepříteli a tohle z toho všechno nám pomůže přežít zase o trošku déle. Každopádně, vážení přátelé, myslím si, že teď už je na čase vyrazit směrem přímo ke zmiňovaným ruinám. Proběhli jsme skalními průsmyky a nacházíme se u dávné pevnosti z dávných dob. Samozřejmě, OK, chtěl jsem se tomu boji vyhnout, ale v tuhle tu chvíli se mi to úplně nepodařilo. A dobře, musíme vstoupit, dobře, ukáž unbalance, kop, dobře, stun, dostal, no more armor. Tohle to jsou velice lehce pancéřovaný, oh, a level 23, velice lehce pancéřovaný bytosti, takže samozřejmě boj s těma zvířatama už je velice jednoduchý na téhle úrovni, spíš to člověka lehoulince zdrží od hlavního úkolu kopnout a tady je mega beast, dobře, absolutně jsme ho roztrhali na kusy, skvělá práce. Tohle to už není žádný challenge, tohle to v tuhle ten moment na téhle úrovni samozřejmě není žádný challenge, ale pojďme rovnou zalevlit nahoru, takže máme další skill point a rovnou ho můžeme investovat sem, říkám sem, dobře, devastating kick, armor damage půjde ještě nahoru, pokud kopneme, skvěle, fenomenální, tak jo, můžeme pokračovat, nemáme u sebe žádný item, který by nám umožňoval projít, řekněme, za pomoci nějakého vigor nebo něčeho takového tamhle těma skulinama, které se nacházejí po pravé straně, tudíž budeme muset vstoupit do téhle pevnosti hlavními dveřmi. Otázkou zůstává, zdali tato pevnost je neustále obydlená, nebo není? Fajn, OK. Obydlená je. Přicházíme v míru. My s vámi nechceme bojovat. Nechceme s váma bojovat. OK, je to v pořádku. Zatím na mě nikdo neútočí. Tady tenhle ten chlap má velikánskou palici, která září.
vypadá to jako velice, velice nebezpečná zbraň, ale nebude ji používat, to je absolutně, absolutně v pořádku. Tak, můžeme to projít dál a Darren se nachází někde v těle z těch místech a tady bych řekl, že budou dveře někam. OK, je tohle to pouze hlídková postava, nějaká zde postavená předsunutá hlídka ještě přede dveřma. Výborně, výborně, výborně. Dobře, co nás zde čeká? Co nás čeká za těmito dveřmi? Setkání místních obyvatel. Dobře. Darren, řekni mi, o co tady go. Zdravím tě. Dobře, to jsi ty, co zase chceš. A pověz mi něco právě o útoku na Konstancia. A chtěla byste mu mluvit o zajetí mého bratrance a masakru, který ho provázel. Voják z autobusu poblíž přežil a řekl nám, že jsi byla přítomná na bojišti. Oh, ty se opovažuješ a sem přijít a obvinovat nás z toho, že jsme ho zajali? Nech mě tady tyhle Renaxe vykopnout pryč. Měli by být potrestáni za svou aroganci. OK. Dobře. Pokusíme se je přesvědčit k tomu, aby hovořili. Zkusíme to nějakou mírovou cestou. Myslím si, že to by mohlo fungovat. A nebo jim pohrozíme? Těžko říct, tohle to jsou ostřílený válečníci, takže hrozba by asi nepřinesla nic dobrýho. Pokusíme se je přesvědčit. Vím, že na nás pohlížíte jako na nepřátelé, ale není to tak. A jenom se snažím najít svého bratrance. Stejně tak jako muže, který ho chránil, Katasacha. Jednoho z vašich největších léčitelů. Nikdo z nás by nezaútočil na Katasacha. Pokud jste na něj nezaútočili, řekněte mi kdo, nebo řekněte mi, co víte. Bylo mi řečeno, že Ostroman odnesl mého bratrance. Nemáme tvého bratrance a nevíme, co se mu stalo. A Katasach zemřel na svá zranění. Té noci jsme slyšeli zvuky strašného boje. Země se třásla až k nám, k našim domovům. Šli jsme se podívat, ale přišli jsme pozdě. Poslední breh Katastacha se obrátil, nebo se stal součástí větru v momentě, kdy jsme přišli. A všichni muži tvého původu byli mrtví. Přinesli jsme tělo našeho léčitele sem. Položil svůj život za to, aby chránil Konstancia, ať odpočívá v míru. Tento požadavek váš může překvapit, ale chtěla bych ho vidět. Proč? Proč bys to chtěla dělat? Chci ho prozkoumat, abych zjistila, co ho zabilo. Bylo nám řečeno, nebo zjistili jsme, že na Ostrovany bylo také zaútočeno. OK. Nikdo z nás by na něj nezaútočil, to je velice jasný. A abych to pochopila, potřebuji vidět jeho tělo. Můžeš ho vidět. Ale jestli znesvětíš jeho tělo, budeš za to platit do konce života. OK, fajn. Takže, kde schováváte Katasachovo tělo? Tělo. Katastach, Katastach, Katastach. Kde pak je? Příteli. To mě velice mrzí. Tady tato ta postava mi byla skutečně sympatická. No, nedá se nic dělat, ale je vidět, že měl velice dobré úmysly, to rozhodně ano. Bohužel padl při obraně někoho úplně cizího, někoho, kdo nebyl z jeho národa. Vypadá to, že jeho srdce bylo velice ryzí. Katasachu, sakra, já to říkám celou dobu špatně. No to se nedá nic dělat, ještě tě oslovuju blbým jménem i na smrtelné posteli. Dobře, kam tě položili? Tady tě takhle mrskli na stůl, jo? Tohle je to svatý místo, který oni vybrali. Dobře, a mrskli tě tady na stůl, aby na tebe svítilo slunce. To mě velice mrzí, že se k tobě zachovali takhle po smrti, ale dobře. Fajn. Pojďme se podívat, co tady najdeme. Omluv mě za to, že jsem tě podezřívala. Samozřejmě byl jsi velice loajální.
velice loajální, to je pravda. OK, pojďme se podívat na to, co nám může říct jeho mrtvola. Intuition level 2, pojďme to vyzkoušet. Dobře, nemáme tenhle ten talent. Afra by to mohla vědět, takže to prozkoumáme. Máme Afru? Afru sebou samozřejmě nemáme, protože máme Sioru, že ano. OK. Moment. Takže, zpět na tém, že místě tentokrát s Afrou, která samozřejmě by nám mohla přinést nějaké odpovědi na otázky, co se stalo tady s Katasachovým tělem. Takže, Afro, co soudíš o zraněních našeho přítele? Tady je tělo Katasacha, mohla by si ho prozkoumat a říct nám něco o zraněních? Samozřejmě, tohle nebude poprvé, co zkoumá mrtvolu. Vidíme tady veliký počet, velký, OK, blunt force, to znamená sečná zbraň. Kecám, drtivá zbraň. Vypadá to, že kosti jsou zlomeny na několika místech. Fajn. A tady tohle zranění vypadá, že došlo samozřejmě absolutní deformaci nutných orgánů, nebo potřebných orgánů. Oh, wow. Exotic insular origin of our deceased. I would be hard pressed to tell you which of the wounds proved to be the fatal blow, but one thing. Samozřejmě neřekne nám, který z těch zranění byl úplně fatální, ale prostě byl brutálně sejmut ohromnou skálou. Fajn, vypadá to, jako kdyby byl strefený dělem. Fajn, dobře, tohle to všechno vede k tomu, že někdo použil nějakou roztavenou skálu a vypadá to opět na magii. Myslím si, že tohle to přesahuje naše vědění nějakým způsobem. Pořád nevíme, kdo je, ale tady za tímhle s tím útokem. Nebo co chtějí. Všechny vaše experimenty, naučili jste se tak málo, naučili jste se strachu. Vaše instinkty by vám měly stačit. Dobře, musíme to aspoň zkusit. Tebe vůbec nezajímá, nebo tě nerozrušuje, co se stalo Katasachovi? OK, vyrůstáme v tom, že ztrácíme naše životy a přijímáme to. Ale je pravda ve tvých slovech. Strážce, no prostě by na sebe nikdy nezaútočili mezi sebou. A je tady rituál, který by nám mohl pomoci. Dobře. Rituál, tady tenhle ten rituál. Řekni mi o něm něco víc. Samozřejmě je to magický rituál. Který dokáže jenom jedna osoba se silným spojením k oběma duchům. Dobře, takže bude se to týkat opět nás a samozřejmě nám to odhalí poslední momenty života tady tohle z toho chlapíka, Katasacha, A naštěstí existuje někdo, kdo by nám mohl říct, jak tady tenhle ten rituál provést. Měli bychom se jí teda samozřejmě zeptat. Imagine the pain of the wounds of another, shaking your body as the cold of death crushes your beating heart. Výborně popisuje nám, jak strašlivý může být prožití jeho posledních chvil. OK. A to je taky cena za to, že uděláme tenhle ten rituál. Dobře, chápu to, je tady jistý spojení, který budeme asi muset prožít, nebo někdo za nás. That would explain her distrust of the colonials. You must make her see your purpose. It may be the only way you are going to learn the fate of your cousin. Fine.
Takže máme tady další postavu, kterou musíme přesvědčit, aby nám pomohla, a bude to, řekl bych, nějaká další léčitelka, která samozřejmě ovládá už hlubokou magii tady místních obyvatel a která dokáže provést rituál, který, řekněme, nám odhalí, co se odehrálo. Výborně, pojďme se podívat, kde se tato dotyčná osoba nachází. My když se podíváme úplně kompletně na mapu světa, říkám na mapu světa, tak je to zde. Výborně, ve starých lesích, přirozeně, vědma žije ve starých lesích, ve starém hovozdu, to by se dalo pochopit. No, OK, tak jo, myslím si, že nám nezbyde nic jiného, než na to, než vyrazit do starých hovozdů. Vybavený jsme na to podle mě dost, myslím si, že není potřeba investovat do ničeho dalšího. Samozřejmě možná po cestě, pokud nalezneme, nebo respektive vždycky je v cestování nějaká přestávka, kde se můžete setkat s obchodníkem, nebylo by od věci podívat se, jestli tam není nějaká lepší sečná zbraň, než máme u sebe. Samozřejmě zůstaneme u šavlí, ty mi relativně vyhovujou, nebo relativně vyhovujou mi dost. A navíc odpovídají mému společenskému statutu. Nemůžu se jako Lady Desarded mlátit nějakým přiblblým palcátem, nebo řekněme ohromnou sekerou. Ne, to by rozhodně nešlo. Musíme zůstat u šavle, která právě podpoří náš společenský statut, protože, řekněme, je taková noblesní, to rozhodně ano. Každopádně konec keců a směr hvozdy na severu, vážení přátelé. Teď jsme o tom hovořili a jsme u místního obchodníka. Vážení přátelé, našel jsem tady zbraň, která by mohla, čistě teoreticky by mohla přesně odpovídat tomu, co hledáme. Tohle je one-handed blade, tudíž je to samozřejmě sečná zbraň s názvem Cutlass a podívejme se na to, jak ohromně moc, jak strašně moc nás to busne. Samozřejmě stun půjde nahoru, přijdeme o elemental damage, ale s tím se nedá nic dělat. Dost možná bychom do téhle zbraně byli schopni ještě něco vložit. Každopádně za 327 goldů kupujeme. Ideální. Rovnou se na to pojďme podívat. V momentě, kdy si nalistujeme tady, pardon, náš Ancient Saber, Cutlass, OK, automaticky se nám portnul a nahradil nám naší původní zbraň a my máme jeden volný slot na upgrade tady a zároveň v rukavicích. My bychom se mohli rovnou podívat tady k workbenchi, šup, a my můžeme tady tuto hlavici trošičku upgradenout, takže armor damage půjde nahoru. Potom tohle to můžeme, ještě physical damage půjde nahoru, anebo stun. Fajn, na nic víc tady ani, dobře, a fury gen. Osobně bych preferoval armor damage. Aspoň tímhle s tím způsobem to takhle uděláme, výborně. A potom tady máme ještě rukavice, ty máme tady, takže pojďme se podívat, co můžeme vložit do rukavic. Tak, buď armor dáme nahoru a trošku balance o 8%, nebo armor a balance, a nebo armor a ještě tady mám bracers. Tohle je takový vyvážený. Já bych osobně investoval do white plates, což nám masivně zvedne asi nejvíc. Ne, kecám. Tady ještě engrave. Dobře, tímhle s tím stylem se vydáme. Půjdeme do armoru. O, podívejte se na to, to vypadá fenomenálně, tohle to vypadá nádherně a opět jsme se posunuli o maliličko kupředu. Tak, nemusíme se tady již nadále zdržovat, dost možná ještě bychom se mohli podívat, jestli tady dotyčnej obchodník nemá nějakou munici, přirozeně nějakou má, nakoupíme ji za 42 goldů a můžeme vyrazit na cestu, myslím si, že jsme plně připraveni na to, co nás očekává, i kdyby tam byl nějaký boss. A jsme na místě přímo před potřebnou chatrčí, kterou máme navštívit. Dobrá. Pojďme vstoupit a ano, zde je místní kněžka, kterou potřebujeme. Dobrá. Mev. Zdravím tě. Proč sem znovu přicházíš? Potřebujeme s tebou promluvit v jisté záležitosti. No víš, ono se to týká rituálu smrti. Nebo rituálu mrtvých, takže jo, nebudeme chodit kolem horké kaše, přesně proto tady jsme. Přišla jsem tě požádat o pomoc. Mou pomoc? Hledáš stále lék na tu nemoc, která sužuje váš ostrov nebo něco jiného? Dobře, můj bratranec byl zajat a bylo mi řečeno, že ty mi můžeš pomoct. Opravdu? A jakým způsobem? Dobře, tím, že
Provedeš ten rituál na těle Katasacha. Katasach je mrtev? To je ale skutečná tragédie. Oh, doufám, že jí to moc nesebralo. Byl to dobrý muž. Možná nejlepší z nás. Jak se to stalo? Šel s mým bratrancem na svaté místo, když byli přepadeni. Můj bratranec zmizel a zajat vzhledem ke svědectví a Katasach utrpěl strašlivá poranění. Prozkoumali jsme jeho tělo a vypadá to, že byl zasažen něčím strašně zvláštním. Oheň země! Jenom jeden to slovo má takovou moc. A proto potřebují tvou pomoc. Chceme nalézt toho, kdo je za tohle zodpovědný. Dobře, pomohu vám. A doufám, že získáme porozumění. No, z nás zemřelo, náš ostrov se převaluje v utrpení. Mohou mě za to zabít, ale budete se muset chovat jako někdo a přinést mi samozřejmě potřebné ingredience. Co potřebujeme? Takže nalektvar. Poslouchej a pamatuj si, nebo si to piš ve svém jazyce, co ti povím. Dobře, dostal jsem recept, skvělá práce, nezapomeň. Musíme samozřejmě sejmout všechny, co jsou poblíž bojiště. Tak, a teď potřebujeme najít Katasachovu zbraň. Dobře. Neměl u sebe zbraň, takže musíme ji najít. Darinově táboře. Byla tam, tam musí být. Což není moc daleko od svatého kruhu. A najdeš mě tam až poté samozřejmě, co budeš mít všechny potřebné věci. Potom provedeme rituál. OK. Půjdeme s ní? Ne, ať klidně jde sama. Dobře, my obstaráme tady tyhle ty ingredience, které jsou potřeba a potom se tam sejdeme. Výborně, výborně, výborně. Takže máme craftnout tady tenhle ten potion, který je... Jasně. K tomu budeme potřebovat spoustu věcí. Takže craftnout potion a... Udělat ještě něco, teď jsem to nestihnul, moment, musíme se na to podívat. Craftnout potion, takže craft potion. Pak máme vzít vzorek. Vzorek z místa útoku a najít Katasachovu zbraň. Dobře, myslím si, že plán je jasný, vážení přátelé. Pojďme se tedy podívat rovnou, kam máme vyrazit. Samozřejmě asi tady úplně nemáme bejt, řekl bych teda mapa světa. Fajn. Tak tohle to bude velice zapeklitá situace. Velice zapeklitá situace. No nic, jdeme se podívat, co s tím můžeme udělat, vážení přátelé. Nacházíme se zpátky v Magasváru a doběhnul jsem tady k tomhle tomu táboru jenom díky tomu, že tady je workbench, z toho důvodu, abychom se podívali na to, co všechno potřebujeme na Potion for the Anatelasfer rituál. Dobře, je to lektvar tady tohle z toho anateláského rituálu. Každopádně všechno máme, jediný co nám chybí, tak jsou orgány mrchožroutů. A orgány mrchožroutů by čistě náhodou mohly být v místě původního útoku. Když bychom se podívali na mapu znovu, tak tady jsme našli tělo, nebo ne tělo Katasacha, tohle je místo, kde v podstatě došlo k tomu souboji, kde je ta závěrečná lokace, kam jsme došli v momentě, kdy jsme pátrali po Konstanciovi. A myslím si, že tam bychom měli najít i poslední ingredienci a všechno další, co potřebujeme, takže nezbývá nám nic jiného, než tam vyrazit a pořádně se porozhlédnout po tady tomhle tom prostoru. V momentě, kdy se podíváme, máme jí tudy, dobře, fajn, vypadá to, že je před námi drobná bitva, vážení přátelé, a tím pádem, zatraceně, to jsou tyhle ty, to jsou tyhle ty drsný pancéřový, nevím, co to je, ještě ři, dobře, kopnout, stan, uhnout, skvěle, takže ještě jednou kopnout, zatraceně, jich víc, než by člověk potřeboval na jeden souboj, můžeš do mě laskavě přestat kopat, dobře, použij Fury, a další Fury, podívejte se na to, kolik damage dokážeme díky Fury dát, skvěle, regenerace Fury jde rychle nahoru, dobře, nepotřebujeme, všichni jsou mrtví, zatraceně, tohle to bylo velice, velice rychlý,
Výborně, drobný looting, ale není z nich úplně nic moc speciálního, rozhodně ne. Každopádně tady jsem ještě někde viděl další zvíře. Jo, to jsou tyhle ty bísti, takže my se můžeme rovnou velice jednoduše vydat tady tímhle s tím směrem, ale my budeme muset překročit tyhle ty prameny, takže vezmeme to tady tímhle s tím směrem po tomhle s tom kamenitým brodu. Asi se nevěneme souboji tady s těma s těma kozorožcema, ale každopádně s tím se nedá nic dělat, s tím se tak nějak počítalo, dobře. Seknout, kopnout, výborně, unbalance, skvělá práce, tak jo, pozor, oh, ty jsi se holka nechala převálcovat, to se musí totiž takhle uhnout, wow, zatraceně, fireball tady explodoval, výborně, dobře, málem jsem dostal kopanec ze zadu, ale ne, dostal jsem rohama zepředu, výstřel, padnul a myslím si, že všichni jsou mrtví. Skvěle, nebylo to tak nebezpečný, můžeme si všechno vzít, aspoň takhle drobně málo, nemusíme níst úplně všechno, tohle to jsou relativně běžný a běžně dostupný crafting materiály nebo materiály, které jsou potřeba. A kudy my se máme teď vydat dál, je to tady trošičku zmatený, musíme, dobře, musíme tady doprava a tamhle jasně rozumím tomu, opatrně tady na další tyhle ty tvory, nemusíme bojovat úplně doslova se vším, je to zbytečný, neustále se tady tyhle ty zvířata regenerují, dá se tohle sebrat? Oh, skvěle, dá se to sebrat, aspoň nějaký hufangus, přesně tohle potřebu. Přesně tohle potřebu na výrobu případný munice, která by se mohla hodit. Naštěstí máme teda v tomhle případě dost, ale o tom jsme již hovořili. No, myslím si, že se nebudeme nějak se nám rozpilat textura na zádech, když to tak vidím, nedá se nic dělat. Každopádně pomůžeme si fast travelem, aby jsme se přiblížili mnohem rychleji. Myslím si, že to aspoň částečně urychlíme. A díky fast travelu a loadingu už se blížíme do námi zvolené destinace, vážení přátelé, myslím si, že tam budeme každou chvíli, co pak to tady máme, Beast Essence, Leather, samozřejmě, nic zajímavého, klasický loot tady z těch zvířat, tamhle ještě, když vidím tu cestu, ne, to je cesta tamhle zpátky, OK. Takže pomalu a jistě se přibližujeme do lokace, kde mělo dojít ke zmizení Konstantia a samozřejmě smrti Katasacha. Samozřejmě se tady obnovily tyhle ty... Moment, tady tyhle ty tu nebyly. Oh, wow, to je ale mnohem víc armoru, než jsem čekal v tuhle tu chvíli. Unbalanced. OK, kopnout. Samozřejmě ten armor jde dolů, unbalanced. Podívejte se na to, tohle to jsou velice těžce pancéřovaná zvířata. Oh, a tohle to bude těžký fight. Doufám, že Kurt to zvládne. Dobře. Au, Weiss. OK, víte co? Je na čase dát si nějaký ten coating. Fajn, Kurt tankuje absolutně zběsilou formou. Unbalance, knockdown, výborně, mně už dochází pomalu armor. V momentě, kdy mi dojde armor, bude to velice nebezpečný. Uhnout se, kopnout, stun. Oh, a Kurt, podívejte se, kolik dává damage. Výborně, skvělá práce a tím bychom měli tady tenhle ten fight hotovej. Bál jsem se toho teda popravdě trošičku víc. Oh, a co pak to tady máme? Orgány, výborně, máme se nad orgány celkem 3, pokud se nepletu. Co pak máme tady? Dobře, další a ještě někde něco? OK, tady bychom měli mít tohle, to by mělo být přesně to, co potřebujeme. Scavengers Organs, výborně, skvělá práce. Zároveň ještě máme prohledat tady tuhle oblast nebo sebrat Katasachovu zbraň. Je zvláštní, že jsme to nenalezli předtím, protože bylo by zcela zjevný, že Katasach tady tuhle věc nechal, ale OK. Tím pádem máme hotovo, samozřejmě poznám tuhle zbraně Katasachova, čím jsem si úplně jistá. Musela být zničena během bitvy, samozřejmě, fajn. Výborně, uděláme to, tady to uděláme, tahle nabídka tam skočila automaticky, takže jsme se přesunuli do tohohle z toho tábora, my máme craftnout poison, takže šup, bude to quest item a měla by to být tahle záležitost, výborně, máme hotovo, tak a kam nás to portnulo? Máme jít sem. Máme potkat mev o půlnoci, takže my samozřejmě můžeme využít rychlého spánku, čehož využijeme, kde se dá spát, sakra, tady, sleep, výborně, sleep, night time, ano, myslím si, že tohle to bude úplně, teď je úplně ráno, přirozeně, takže night time a tím bychom měli mít hotovo, výborně, skvělá práce, samozřejmě, že se to bude odehrávat o půlnoci, kdy jindy by se rituál měl odehrávat, tím je všechno dáno, protože tohle je hodina duchů, hodina tajemná a my doufejme
Zjistíme, jaké byly poslední Katasachovy vzpomínky a co se dá všechno zjistit. Budeme bojovat? Samozřejmě, že budeme bojovat. Všechny tyhle zvířata, které už jsme v minulosti porazili, tak tohle je minimálně nějaká jejich velice oblíbená lokalita samozřejmě. Oh, wow! Uhnout. Sejmout velkýho šavlozubýho tygra? Uhnout se? Dobře, samozřejmě, že se na mě otočil. Víš ty co? Fury na tebe a je po tobě. Tak, tohle už bychom měli podsekat úplně hned. Není to žádný challenge, výborně, skvělá práce, tím bychom měli mít hotovo, nebudeme lootovat. Kašlu na tebe stejně, tady z toho není žádný speciální loot, rozhodně ne. Ten padá jenom z těch jiných potvor, taky těch víc pancéřovaných, ale tohle úplně není ideální. My se rovnou můžeme přesunout a já už vidím kam, takže můžeme přidat do kroku. Tamhle na tu pozici, questmarker nám to všechno nádherně ukazuje, tady tam nedoběhneme, protože samozřejmě tohle nefunguje jako komplet open worldy, musíte si najít správnou cestu, která bude povede, asi řekl bych tudy, že ano, oh, wow, a tohle je místo provedení rituálu, takže pojďme vstoupit. Co pak se zde dozvíme, vážení přátelé? Promluvme z MEV. Takže našli jsme tyhle ty základní elementy, které potřebujeme k rituálu. Ano, tady je to, o co si mě žádala, to je dobře. Měsíc je vysoko, můžeme začít. Najděte si svoje místo, fajn. Katasachu, přišli jsme sem, aby jsme zjistili pravdu o tvé smrti. A temná magie stoupá vzhůru. Tohle je nekromancie, tohle je zatracená nekromancie. Katasach, pomoz mi, prosím. Ukaž, že se nebojíš. Myslím, že se tě nesnaží zranit. Kdo? Co je to, tato příšera? Proč na nás útočí? Nevím, nerozumím. Vypadá to, jako kdyby hledala tebe. Chce tě. Nikdy jsi tohle neměl dělat, Katasachu. To, že jsi zachránil jednoho Renaixe, nás dáváš šanc. Jeho duch je rozdílný. Těžce přijímá. Oh. Co se děje? Zvedej se. OK, co tohle znamená? Tomu nemůžu věřit. On se vrátil. Vrátil se. Kdo? Vinbar. Velký král. Mysleli jsme se, že byl mrtev. Zmizel před měsíci. On je ten útočník? A co Konstantin? Viděla jsi mladého blondětého muže? Ano. Zlaté vlasy, zlatovlásek tam byl. A bál se. Katasach ho chránil. Předtím, než byl zabit Vinbarem. Nechte mě. Jsem velice unavená. Jak se cítíš? Lépe. Co teď budete dělat? Chci najít aspoň nějakou naději, nebo mám naději v tom, že naleznu Konstancia. A víte, kde ho máte hledat? Vinbar tu nebyl měsíce. Králové a královny mi můžou říct, kde ho viděli naposled. Ozbroj se trpělivostí a kuráží. Tvá cesta je stále dlouhá. Děkuju ti, Mev.
Velice jsi nám pomohla. Neděkuj mě. Neudělala jsem to pro tebe, ale pro Tasacha. Řádu, abych uspokojila svoji zvědavost, zradila jsem svého krále. Najděte ho a skonfrontujte ho. Vše, co zbývá mně, je modlit se tomu, že jsem neudělala nic, co nepůjde znovu opravit, pokud jsem to přeložil správně. Vážení přátelé, jsme na stopě vysokého nebo velkého krále Vinbara. Myslím si, že tohle to bude ještě velice náročný a budeme mít co dočinění s velkými bojovníky. Už jenom ten název High King Vinbar samozřejmě nevěstí nic dobrého. No, jenom vážení přátelé, já si myslím, že tohle to bude pro dnešní díl úplně vše. Velice vám děkuji a myslím si, že je přesně nastoleno to, co budeme dělat v dalším části tady tohohle z toho dílu. Vážení přátelé, velice se na vás těším u dalšího pokračování hry Greedfall.